Dobrý den, vážení přátelé karavaningu a obytňáků obzvlášť. Chceme vám dnes představit zajímavý model. Je to pilot polointegrovaný P696. Už jsme ho ukazovali i na výstavě v Letňanech. Je to auto, který je zajímavý tím, že to má velikou spouštěcí postel. A to největší překvapení vám ukážem vzadu, protože má to vzadu koupelnu. Nicméně i přesto je tam relativně velká garáž, která je i přístupná z druhé strany. Kde vlastně můžete dávat až do stropu, když budete chtít tahat sebou 3-metrový koberec, tak ho tam nacpete. Tak teď teda sedíme v modelu, který je na podvozku Citroen, takže tady ta výbava je o něco chudší, než je na Fiatu, protože Fiat dneska už dělá digitální palubní desky, nebo můžete si prostě tady to udělat hodně. Nicméně i v tomto voze je volant v kůži, je tady ovládání na volantu, je tady perfektní rádio s navigací. Vidíte, že nás to i posadilo do pasažic, takže to všechno funguje. Tady pak máte spoustu věcí, jako je digitální rádio, normální rádio. Můžete si tam připojit, co chcete. Je tady i Bluetooth telefon. A všechno to funguje. Nezdařilo se. Nicméně, když se pak připojíte, tak všechno funguje. Jinak s těma autama se prý dá jezdit i do 10 litrů. Já se přiznám, že já to moc neumím, ale i tak jako s těma novýma motorama se dá. I já s tím umím, ne za 15, ale jezdím i za 12. Ale jsou lidi, kteří s tím jezdí pod těch 10. Otoční sedačky pochopitelně a pak je tady to, co je vlastně chlouba tohoto auta, a to je obrovský obejvák. Z toho ten stůl se dá dávat do jakýkoliv výšky. Je roztahovací, takže se tady nají opravdu jako hodně lidí. A na spaní se vlastně tohle sundá dolů, roztáhne se, ty polštáře jste viděli v garáži, ty se tady rozloží a tady můžou spát další dva lidi. Velmi pohodlně. Tak jinak je to auto pochopitelně pro 4 na jízdu, tady pilot to řeší tak, že tadyhle je vlastně vyndavací opěrka, kterou když teda tady jezdíte jenom ve dvou, můžete nechat doma, jinak pak na jízdu se to takhle přehodí. Tadyhle vyndáte tyhle ty dva polštáře a tady takhle uklidíte místo na nohy a tady jede jeden, druhej, ten to má na druhé straně. Tady v podstatě, on se musí dát pryč i tohle, já jsem línej. Tady v podstatě dáte tohle, dáte tam takhle jeden sedák. A opěradlo se tam dá tadyhle to delší. A už to frčí. Tak vlastně kromě obrovského obýváku je tady ještě další chlouba. To je velká koupelna, která je vlastně v té zadní části. Ale pozor, je tady i garáž, do který se dostanete jednak tady otáď. Do té garáže se vejdou i dvě kola, anebo se tam dostanete zvenku klasickýma dveřma od garáže. Tady, tohle to mají rádi ženský, šuplíčky na šaty, ty všechny zajíždějí, my to tady máme trošku z kopce, ale přesto to zajíždí. No a na druhé straně je potom šatní skříň, si ukážeme za chvíli. A velké umyvadlo, prostě je to krátký 7-metrový auto s obrovským prostorem. Já říkám, že je větší vevnitř než zvenku.
tadyhle je vlastně šatní skříň, kam můžete pověsit i další bundy. Je tady prostoru hodně. Velká skřínka. To mají rádi dámy, že jo? Tam se vyjde spousta těch serepetiček. No a relativně velký umyvadlo. Ano. Takže tady vlastně máte elektrickou postel, která se dá zastavit v jakékoliv poloze a v jakékoliv poloze se na tom dá spát. Čili i když někdo spí dole, tak vy si tu postel zastavíte tak, aby on tam měl dost místa. Když jste tady jenom ve dvou, tak v podstatě vidíte, že ta postel si jede až sem, ona by sjela ještě níž. To bychom museli dát pryč ještě ty polštáře, který jsem tam omylem nechal. Takže ta postel vlastně sjede až na ty spodní polštáře a dá se tam líst i tamhle z té druhé strany. Ta postel má 160 cm na šířku, takže je to vlastně normální domácí dvoupostel. Hrozně pohodlný auto. Takže tohle je v podstatě auto, který je hrozně příjemný, protože je 7 metrů dlouhý. Je tady všechno, co pilot vlastně v těch autech má. Je tady i trojvařič, který ale ještě tady kromě toho je dost místa na přípravu té stravy. Je tady prostě všechno velký a přitom je to jenom 7 metrů dlouhý auto. Takže kdybyste se chtěli přijít podívat, případně si u nás dát i kávu, tak my vám to rádi předvedeme. Je to opravdu zajímavý auto. Budu se těšit na další shledání a mějte se hezky a přijďte na to kafe.